Já se jmenuji Ondra Kozák a vy posloucháte Atta Music Podcast. Český audioseriál pro muzikanty. Tenhle díl snad potěší srdce všech folkařů, protože uslyšíte rozhovor s Vítou Troníčkem, člověkem, jehož hudební záběr je opravdu široký a rozhovor s ním stál za to. Tohle je podcast zejména pro muzikanty a já jsem vysledoval, že mnoho z nich věnuje hodně pozornosti vybavení. V angličtině na tyto lidi mají pěkný výraz gearhead. Ten s trochou nadsázky popisuje člověka, kterého snad více zajímá to, na co, čím a přes co hraje, než samotná muzika, kterou hraje. I když na tom nevidím vůbec nic špatného, lidi mají různé koníčky, snažím se tomu vyhnout. Jednak sám dost úzkostlivě zvažuju, jestli každý nový kabel opravdu potřebuju, nebo jen chci novou hračku. A taky jsem malinko v pozornosti před muzikanty, kteří vykazují tyto známky. Prostě mě spíš zajímá, co dokáže vytvořit hudebník kombinací svého talentu a píle, než firma, která zaměstnává roboty a vyrábí hudební vybavení. Občas samozřejmě neodolám a také podlehnu kouzlu skvělého nástroje nebo kousku promyšlené elektroniky. Tak se stalo, že jsem si pořídil takzvaný looper a harmonizer. Používám je na svých živých vystoupeních a i když to ode mě není žádný převratný čin, tak možná někteří z vás budete překvapeni, jak moc hudební dokážou tyhle v podstatě nehudební krabice být. Oboje jsou to efekty, které jednoduše řečeno suplují spoluhráče, takže o nich určitě neříkejte vašemu kapelníkovi. Jak fungují, si můžete poslechnout v sestřihu z jednoho mého loňského solového vystoupení. Ten i s krátkým povídáním najdete na mých stránkách ondrakozak.com nebo v odkazech pod touhle epizodou. Muzikantskému vybavení bych se rád víc věnoval v některém z příštích dílů podcastu a budu rád, když mi napíšete, co byste v něm chtěli slyšet vy. O vybavení jsme si trochu povídali i s hostem tohoto dílu, Víťou Troníčkem. Poprvé jsem Víťu viděl s kapelou Poupata na festivalu Na pomezí v Dolní Lomné někdy v roce 2000. A i můj strejda, který asi může za to, že dneska hraju, měl nějaké jejich desky ve sbírce. Víťa je skvělý muzikant, je to hlavní zpěvák a kytarista skupiny Marien a myslím, že je ještě pozoruhodnější autor. Je to taky herec, spolupracovník Českého rozhlasu Pardubice, dramaturg několika festivalů a přehlídek a spoluautor projektu Folk žije, o kterém bude řeč. V rozhovoru jsme si samozřejmě nepovídali jen o kytarách. Naopak bych řekl, že jsme se pohybovali v hodně uměleckých sférách a pro mě osobně to byl rozhovor, po kterém jsem si ještě další den říkal aha, tak snad se bude líbit i vám. Tak ahoj Víťo, děkuji, že jsi udělal čas a přijal pozvání k tomuhle rozhovoru. Ahoj, je mi potěšením, děkuji. Tohle je podcast pro muzikanty zejména, ale taky pro lidi, kteří mají rádi muziku. Ale těch lidí, kteří sami hrajou a poslouchají ten podcast, těch je hodně. Proto obligátní první otázka je, v jakém věku jsi začínal hrát ty a jak se to vlastně stalo, jestli to dokážeš nějak stručně nám představit. Já myslím, že to není žádný nějak zvláštní příběh. Máme základní lidová škola umění, tenkrát se to jmenovalo. Dnešní Zuška v nějakých 10-11 letech na kytaru. Vlastně absolvoval jsem oba dva stupně, nebo oba dva ty okruhy lidošky a někdy kolem nějakých 14-15 let jsem se tady potkal v podstatě v Pardubicích po přestěhování, protože jsme bydleli původně na horách a tam jsem začal chodit do malé školičky a tady jsem se najednou potkal s muzikou folkovou nebo country bluegrassovou od muzikantů, kteří mě přinesli okopírované noty, kazety Tony Rise a byl jsem ztracen. Pak se tady dělali ty slavný bluegrassový dílny, to mě bylo nějakých 16 a tam bych řekl, že najednou došlo k takovému propojení, no, ty mý klasiky nebo toho mýho prstového vzdělání klasického kytarového s těmi moderními styly nebo akustickými, americkými, westernovými styly. No.
Takže ty jsi se těch dílen zúčastnil jako žák? Dvakrát tady proběhly dvě nebo tři, myslím, a na všech jsem byl, byla to úžasná doba, 90. a teď abych nekecal, 91., 2., 3. rok, nějak takhle to tady probíhalo v Pardubicích, Vašek Lukas, tenkrát benžista, tak to pořádal a bylo to úžasné, protože to bylo v době, kdy se vlastně rozpadali poutníci a bylo to tak jako na vrcholi ty jejich slávy, takže já jsem byl ve třídě u Mirka Hulána a hodně mi to dalo, protože Mirek Hulán není úplně typický bluegrassový kytarista, takže hodně učil jazz, pentatoniky, ale v podstatě to bylo mý první setkání s trsátkem a s kovovými strunami a byla to docela sranda, protože v té třídě už byli docela machři přes kovový struny a spoustu lidí vlastně dneska potkáváme z toho přátelství muzikantský na celý život. Honza Štajgl z Madalénu nebo Honza Fruvěrt s Pacifikem, co hraje, tak to byla taková sešlost, výborná třída, kde a v podstatě kluci třeba už uměli stupnice a takový, já jsem do toho spíš vždycky hrábnul prstama a dal tam něco zas, co nechápali oni, jako klasický, no. To mě právě, hnedka mě to přivádí k otázce, ty jsi dělal tu klasickou kytaru, tak to by muselo být spoustu věcí jakoby jasných z toho teoretického hlediska tenkrát na té dílně, nebo ne? No, ano, ale zároveň to školství podle Jermala ti trošku uzavřelo obzory, jo? Že vlastně to nebyla ani tak klasická španělská kytara, když jsem se třeba teďka v poslední době dostal k flamenku nebo k takovýmhle technikám, které se mi vždycky líbily, ale to klasické vzdělání je úžasný v tom, že si pak jakoby můžeš vybrat, co chceš hrát a na všechno v podstatě mnohem jednodušeji přijdeš. Takže ano, stupnice, pohyby prstů, ta levačka, to ano, technika stupnice, ale na druhou stranu kovový struny, trsátko, doprovody, big lighty a s tím související, já nevím, určitá harmonická stavba. Na to tě to nepřipraví, nevybaví. Můžeš si to technicky jako vždycky zdůvodnit, jo, ale ta klasika je skvělá na techniku, ale na celkový rozhled o muzice bych řekl, že ti jako malinko zacpe ty obzory, jo. Že někdo jako by se z toho, třeba znám spoustu lidí, co se z toho nedokázali vymanit, jo, že šli studovat klasiku, jakože chtějí dělat klasiku, ale vlastně nebyli pak schopni vnímat, improvizovat nebo jít někam dál, nebo vnímat, co je potřeba hrát třeba pod písní hezkou, nebo jak vystavit harmonii, jo, na tu kytaru. Takže tyhle věci mě docela zajímavé. Je to zajímavý střed, jako určitě doporučuji všem, co chtějí začít, tak ta klasika není špatná. Ale on se k ní totiž člověk pak těžko vrací. Že? Málo bláznů, jako je Plíhal, který můžou ve vysokém věku poměrně se začít věnovat klasice a něco nastudovat a změnit svoji techniku hry. Ale to chce už opravdu jako matematický mozek spíš, no. Řekl bys, nebo potvrdil bys mi moji zkušenost, protože já mám taky takový klasickou minulost, jako houslisty, ale na rozdíl od tebe. A u té naší muziky, když teda tak zaškatulkuju ten folk, bluegrass a zpřízněné žánry, že tam je jako dominantní vliv toho být schopen hrát podle sluchu, nebo teda slyšet, a napodobit zvuky, které slyším na ten svůj nástroj, což je podle mě úplně v přímým jako rozporu, nebo ne rozporu, ale o tomhle se v klasice vůbec jakoby řeč nevede, o téhle disciplíně. Já z toho, co jsem vypozoroval já, všechny, protože na tohle je spousta teorií, příruček a různých škol a to, tak já bych řekl, že nejslavnější kytaristi, ať jakýhokoliv žánru, tak většinou byli, nebo jsou skvělí skladatelé, jako melodici, nebo jako tvůrci prostě melodií. A pokud vlastně vytvoříš, že jo, nebo použiješ to, co umíš jakoby technicky, jako službu té muzice, jako písni, jako hezký písni, a teď prostě mluvím hezký, to je takový strašně relativní pojem, že jo, jak se komu co líbí, to už je vlastně jedno. Ale pokud prostě je to hezká píseň, která má nápad melodický, originální, tak pak jako ta kytara ti jako jenom slouží. Ta technika nebo úroveň, který člověk dosáhne, jenom slouží. A vlastně je jedno, jestli to je flamenco, jestli to prsty, jestli to nylonový struny nebo kovový trsátko, jestli to je říznutý americkou lidovou hudbou. Vždycky prostě jde o originální nápad v melodii, podepřený, že, harmonii zajímavou a v závislosti na nějakém rytmu. Tohle jsou jakoby podle mě důležitější věci, než jestli jako
to člověka zavře nějaká technika nebo otevře, nebo jestli se má věnovat. Zase třeba někdo, prostě vidíme, jak si někdo nadřel pentatoniky a pak celý život není schopný hrát nic jiného, že? Jakoby. A je z něj stupnicový technický hráč. A v tom bluegrassu konkrétně těch hráčů technických jako spousta skvělejch, ale vlastně z toho sola zůstane tak jako, že člověk si řekne, je dobře, ten to zahrál rychle, jo, udělal tady na mě nějaký živej dojem, ale ve své podstatě mu chybí, že jo, něco, co třeba nevím, Slávek Hanzlík umí, že vlastně stvoří krásné melodie. Jo, jako, nebo, jo, to jsou třeba důležitější věci, mi přijde. No. Mm-hmm. A ještě abych upřesnil ten svůj teda dotaz a vrátil se trošku k té tvojí jako minulosti. Zažil jsi potom v tom věku, co říkáš 14-15, nějak jakoby rozvoj i toho, že jsi začal víc poslouchat jakoby nejenom muziku, ale i třeba vlastně sám sebe nebo ostatní hráče a napodobovat to, jakoby to, co slyšíš, jako místo toho, že bys to četl z not? Jo, určitě. Myslím si, že tak v té době ještě úplně nebyl YouTube rozjetej ani internet, takže jsme se k tomu dostávali přes nahrávky a tady vlastně sehrál moji roli můj strýc emigrant, který mi ještě v nějakém, tuším, 88. 9. poslal úžasné učebnice kytarových bluegrassových lajků a výběry takové jako z tradiční muziky, když vlastně to bylo po revoluci, to už bylo, když jsem chodil na ty bluegrassové dílny, hodně mě pomohl. A shodou okolností myslím, že ta učebnice, když jsem ji pak vytáhl na ty bluegrassové dílně, tak i Mirek Hulán spoustu věcí z toho třeba použil do těch svých učebnic, které pak vyšly. Takže tam to člověk jako najednou viděl, jak je to vlastně hrozně jednoduchý z pohledu klasického kytaristy, viděl, jak jsou to jakoby teda dobře stupnice a nějaký běhy, které je možné napodobit. A pokud jako na to je ta technika, tak ono, když to pak slyšíš, ať už z nahrávky, tak samozřejmě se ti to zahraje nebo přijdeš na to mnohem rychleji. Teď jsme třeba nedávno s Marin udělali z legrace Kalifornii Eagles podle akustické verze Ampla, když se vraceli na scénu v 91. z té desky Hal Breeze of, nevím přesně, tak nádherná akustická verze, kde hrajou vlastně na španělský kytary jako a la flamenco. A je to docela těžký, jako samozřejmě celý si to nacvičit, aby ta kopie byla přesná, ale nadřeli jsme to s klukama do posledního tónu. A vůbec s tím vlastně nebyl problém, jako člověk jako zjistí, že je to krásně vymyšlená melodie, kterou je potřeba se nějak naučit, ale po technické stránce, pokud má člověk klasický vzdělání, tak je to prostě úroveň, já nevím, 5. třídy zušky, jako jo. Mohl bys jmenovat nějaké nahrávky hudební, které stojí za tím, že děláš to, co děláš, to znamená, že hraješ muziku a hraješ možná třeba ten folk dneska. Jsou nějaké třeba nahrávky stěžení pro tebe? Určitě. Když jsem jako hodně sjížděl Tony Rise, jeho Church Street Blues album, hodně jsem se z toho naučil, ty trsátkové techniky, dokud mi Mirek Hulán nedal Markology, což byla hodně stěžení nahrávka. A ještě mi je skupina, která mě hodně ovlivnila zase po té písničkové stránce, melodický a tvorbě dvou hlasů dívčích, Indigo Girls americká, což byly taky vlastně nahrávky, které mě posílala street z té Ameriky, které tady nebyly nějak k dostání. A oni jsou to dneska babičky takový trošku, ale myslím si, že muzika z nich pořád leze velice zajímavá na dvě akustické kytary, hrozně zajímavý aranže a tam mě to začalo zajímat jako po stránce právě kytarové hry a vazby, harmonie, melodie. Samozřejmě Simon s Garfunklem a to už jako má hodně blízko, že, k tomu, co v podstatě dělám takhle, ale i ten bluegrass, i ta technika, i ty všechny, řekněme, americký vlivy mě v tom hrozně ovlivnily a čím je člověk starší, tak já jsem velkým fanoušek jako třeba naší folkové scény 80. let. Já si myslím, že tam bylo spousta krásných věcí po stránce vokálních, po stránce takový ty směsi ty americké romantiky a naší slovanské uzavřenosti tady trošku. A takže mám rád jakoby portovní nahrávky třeba nebo ty kapely z těch 80. pilíře našeho folku, Žalmana, Spiritual Quintet, Nezmary. Vůbec ty věci mě hodně oslovovaly, prohráli jsme, prospívali jsme spoustu nocí a dneska to vyústuje v takové věci, že začínám poslouchat hodně španělskou kytarou nebo nedávno jsem se nadchl pro takové polské duo Korycky a Žukovská, který hrají v podstatě Bulata Okudžavu a
a zase východní jako melodie tamhle z toho. A vždycky si v tom jakoby nacházím, ale řekl bych, že jdu víc teďka po melodiích a po harmoních, po písních, než jakoby po nějaké kytarové technice, když nebudu počítat teda to španělský flamenko, no. Mm-hmm. Napadlo mě, když jsem tě takhle poslouchal, bavili jsme se i o tom klasickém tvém vzdělání a teďka jsi mluvil o nahrávkách, který máš rád, třeba staré české nahrávky. Dokážeš po těch kvantech nahrávek a navíc s tím vzděláním třeba, co máš, i když vím, že ho nepřeceňuješ, ale máš ho prostě, a dokážeš si užít muziku, aniž by si ji hodnotil? Myslím jako hudebník, víš, jako že bys přemýšlel, hele, teď tam byl zajímavý obrat, prostě jako, nemyslím jako kriticky, že hodnotil, myslím jako, že bys ji rozebíral, analyzoval, víš? No je pravda, že s tím jako je problém se natchnout, ale já se snažím, protože právě mám rozhlasový pořad o téhle muzice, o folkové muzice, a to je vždycky trošku oddělování zrna od plev, to je jako vlastní koloporty, jak vždycky říkám, to je lidový muzicírování a mezi tím je spousta zajímavých pokladů, ale taky spousta lidí, kteří třeba nemají soudnost, že? A člověk se tě musí nějakým způsobem prokousat, být objektivně, že takový ten, jako, že to vždycky, když něco slyším, tak se to snažím hodnotit, tak tady je. Ale zoufale se snažím udržet si tu schopnost popadnout kytaru a naučit se něco, nebo chtít se naučit nějakou píseň, jako by nechat možná až prvoplánově, když na mě něco dejchne, říkám si, jo, tohle si dovedu představit mezi těma rivolovkama a žalmanovkama u toho táboráku, jakože se zaobírám definicí, co je to hezká píseň. A v tomhle směru se dokážu natchnout i opravdu pro kapely, řeknu, začínající nebo na portě, který poprvé hrajou, tak si myslím, že dokážu ocenit, že tam něco jako je, nebo tohle je zajímavá píseň, je tam autorský potenciál, nebo ta kapela na to má. A takhle jo, tak tohle si třeba uchovávám. A když dělám recenze pro ten pořad, nebo prohrabávám se tím množstvím CDček, tak vidím i spoustu úžasný, poctivý muzikantský práce od lidí, kteří jsou neznámí nebo hrajou 20 let a jsou známí jenom v určitým okruhu. Až mě to jako mrzí a snažím se té muzice nějak pomáhat, ale zůstává mě asi to, že jsem schopen natchnout se nebo jako, že neanalyzovat přímo, dechat na sebe. A pak je takový ten prvek, že to stavění chlupů, jakože. Jsou věci, kdy člověk uslyší a najednou mu běhá mráz po zádech a neví přesně proč. A to může zažít kdekoliv, jako kdykoliv v podstatě. No. A děje se ti to na nějakém místě častějc? Nemyslím po těle, ale myslím, jako jestli třeba na koncertech nebo radši doma při nahrávkách. Jo, párkrát se mi stalo. Teďka jsem měl možnost třeba spolupracovat i s žambereckým sborem Korále, kde zaskakuju na postu kytaristy, oni hrajou nějaké naše věci, nebo vlastně naše zpěvačka je dcera sbormistrový. A tak jsem hrál vánoční koncerty a vlastně pro mě samotného ty kostely. A to byl to velice silný zážitek. Jako jednak samozřejmě atmosférou, určitou pokorou, možná v tom hrály roli i ty Vánoce a dozvuk kostelní, ale když prostě vedle vás stojí 40 zpěváků, kteří si na nic nehrajou a jsou rádi za to, že jsou na pódiu a zazní s celou kapelou, zadujou třeba konkrétně něco našeho od Marien, tak to mě pak jako to jsem měl i na krajíčku, to bylo jako hodně silný. To věřím. No. Tím jsme se krásně dostali ještě k rozšíření mojí předchozí otázky na to, že protože ty jsi dost populární jako skladatel nebo písničkář, autor a s tím celým základem, co máš za sebou, dokážeš abstrahovat od detailů při té kompozici, že si řekneš, tohle je blbost, tohle už bylo použitý tolikrát, tohle nemůžu použít. I přesto, že to je hezký, tak člověk má tendence to zavrhnout, že prostě tohle je vykradený nebo takhle. Máš třeba s tímhle problém? Jako autocenzura, myslíš, jak je přísná a přísně nastavená. No, jednak autocenzura, ale i třeba to, že jak posuzuješ vlastně, ty jsi to zmínil, že jak posoudit hezkou píseň, nebo jak poznat hezkou píseň, v čem je ta píseň hezká, jo? Tak možná na to máš nějaký svoje zaběhaný finty, že víš, tady potřebujeme, aby se ty babičky rozbrečely, v tomhle místě bude bridge prostě, a nebo právě naopak ne a necháváš to plynout. Ne, tak jakoby základem je, že aby člověk nedělal muziku, myslím to, jakoukoliv tvůrčí činnost, proto aby se zalíbila někomu, jo. Tam v podstatě, jak to malinko zní to jako sobecky, ale mělo by se to líbit hlavně tomu tvůrci, jo. A on se o to pak totiž člověk může opřít, o to dílo. Jo, nemusí nikomu nic vysvětlovat. My třeba jsme i dost často
nebo jsme byli, nebo teď už si myslím, že máme větší respekt, ale pod určitou kritikou třeba některých kritiků, kteří mají pocit, že tohle už je mrtvý řečiště, nebo ten folkový mainstream, že je mrtvý. Já jsem jako strašně rváč za to, že to je blbost. Jako to je, jako když chcete vyčítat prostě folkový kapele, že má dvě kytary a kontrabas a tři hlasy nebo čtyři, tak to je to samé, jak když chcete rockový kapele vytýkat, že má basu, bicí a elektrickou kytaru, jo, v základu. To prostě tak není. Ten žánr není charakterizovaný, já nevím, nástrojem, nebo jako je to pro ně ten, ale není to žádný dogma prostě. A tohle je lidový muzicírování. Lidový muzicírování na nejlidovější nástroje. Jo. Čili pokud člověk tady má tvořit něco a má svý vzory, má svý lásky muzikantský a píše třeba v tom duchu, tak stejně to musí opřít, že jo, o sebe. Za tu rozhlasovou práci jsem měl spousta rozhovorů, možnost dělat spoustu rozhovorů se spoustou významných lidí, kteří mě mimo děk jako dali krásných jako nápadů. Robert Křesťan třeba říká, že dobrý nápad se vlastně pozná podle toho, že se vrací, jako. Jo, jakože ano, člověk si musí rozebrat, jestli tam je nebo není. Třeba dřív jsem psával, že si člověk sedl, že jo, a psal a nějak si to zapisoval. Dneska bych řekl, že si to v té hlavě omílám tolikrát, že než si sednu k tomu papíru, tak už je to vlastně hotový a napíšu to celý. Že prostě blbá věc tě nějakým způsobem štve a nevrací se ti, anebo pokud se ti nezdá, tak se tam stejně vrací, že tam jakoby má být. Jsou písně, které člověk, že jo, vyhrkne hned. Prostě během chvilky jsou písně, které člověk musí vysedět a vypotit. Ale vždycky jako, ano, tohle už jsem někde složil, člověk nemůže moc napsat v podstatě originálních nových melodií, takže si musí dát bacha na to, aby se příliš nevykrádal. Na druhou stranu je to určitý rukopis a ten rukopis je strašně cenný. Důležitý, aby ten rukopis byl cenný, aby ty diváci, když chodí nebo se jim líbí nějaký druh muziky, tak se vám vlastně líbí ten rukopis. V tom originále. Prostě bude se mi líbit to, co dělá Roman Hurkej, tak prostě budu chodit na ten jeho rukopis. A v podstatě bych byl zklamaný, kdyby Roman začal experimentovat, jo, a začal tu muziku tvořit nějak jakoby jinak. Jo. Úspěšná kapela není ta, kterou chválí kritici, ale ta, která si najde prostě publikum. Jo, to vždycky říkáme tady kapelám, co jsou tady na portě nebo tak. A to může být prostě i hospodská country kapela dobrá, která odehraje skvělý country bál. Pokud má svý publikum, má svý zázemí, má svý hraní, tak je daleko úspěšnější než mnozí umělci, kteří pozbírají anděly a pak jsou zoufalí, že na ně přichodí 10 lidí. Jako. A to je prostě stará pravda. No. Ale jako, pokud se vrátíme jako k té tvorbě, tak ano, autocenzura je ostrá, funguje. Když máš 7 lidí v kapele, tak a manželku v kapele, tak oni tě upozorní na to velice brzo, jako, že něco není v pořádku, nebo už to někde slyšeli. Takže to je dobrá jakoby meta a prodírám se spoustou muziky v rámci toho rozhlasového pořadu. A takže spousta věcí jakoby vstřebávám a možná někdy i tavím, než skládám, že spíš jako přetavuju nějaký jakoby model do nepoznané podoby, což samozřejmě občas taky jakoby dělám, ale když se mi někde líbí třeba atmosféra písně nebo i soundu celá, kapela, rytmus se mi třeba někde z něčeho líbí, tak to není přeci hřích vzít si ten rytmus, zkoušet ho zahrát po svým, dát ho kapele, která má už nějaký charakteristický rukopis a zvuk a pak to vlastně funguje a může vzniknout něco nového a původního, no. To je to jako s knížkou, když si přečtu knížku a jsem plný slov z té knihy nějak a namotivován třeba příběhem a vznikne z toho prostě text. To je to samý. Mm-hmm. My jsme tady zmínili ty žánry, proplitali jsme si od klasiky přes bluegrass až k folku. Já třeba jsem nejdřív hrál vlastně ten folk a hrál z Žalmána Nedvědy a pak právě jsem najednou uslyšel bluegrass. A jako kluka prostě, který mu bylo tenkrát, já nevím, taky 14 prostě, tak na mě, myslím, asi udělal hlavně dojem to, jak je to strašně technicky, jakoby, jak je ten žánr hrozně technický, že to je prostě rychle, jo, že se tam moc nevymýšlí s nějakou harmonickou strukturou prostě, ale za to se ty kluci vždycky jako ukážou prostě, jak umí rychle těma prstama prostě. Tak to, a myslím si, že to mě tenkrát jako kluka chytlo. A vlastně mě to jako drží doteď, i když samozřejmě už jsem zase dál, tak objevuju samozřejmě i jiné světy. Jo. Ne, já myslím, že tohle máme třeba úplně jako shodný, protože myslím, že stejným okouzlení jsem prošel já. A i tou technikou, i prostě prsty a do dneška vlastně obdivuju všechny ty skvělý bluegrassový muzikanty a říkám si taky, jakože vlastně v podstatě jsme si udělali takový trio, který má tak trošku bluegrassový sound a podtext. Jakoby teďka novinku s Basákem a s Honzou Kubou právě, že dobrý z toho tady od nás.
Ale chtěl jsem říci, že když jsem si jakoby zpětně pak analyzoval, co se mi na bluegrassu líbí nejvíc, jo, tak to byly věci, jako samozřejmě prostě tradicionální, na kterých si člověk tu techniku úplně skvěle naučil, základní harmonie, všechno, rytmus, rychlost, všechno bejt. A pak jsem si najednou uvědomil, že stejně mě z toho vynikají nejvíc krásné písně, které dělali Newgrass Revival, jo, protože ta kapela nebyla výjimečná tím, co uměla rychle zahrát, jo. Byla výjimečná prostě svým přístupem, použitím těch historických v podstatě nástrojů nebo těch akustických nástrojů na velice moderní muziku. Ať už to bylo country, blues, rock and roll, že jo, nebo ty, ale vždycky tam jakoby to mě na tom bavilo, ten sound, to, že tam vlastně byl prostor pro to ukázat tu svoji techniku a tu rychlost a tu dokonalost, že jo, na kterou člověk musí mít nadřínovou pravdu ty nástroje. Ale zároveň to vždycky bylo na hrozně hezký písni. Jo. A dneska třeba, já nevím, byli jsme na koncertě Alison Krauss v Berlíně před pár lety se ženou, s klukama tady a to, a zase si říkám prostě, je to úžasný prostě sledovat ty Minskýho, když jedou starý věci nebo když jede jakoby oldies muzikou a pak do toho prostě přijde zase v podstatě romantický ploužák od Alison a celý to může spolu fungovat, takže miluju bluegrass, miluju, pořád to zůstává prostě ve mně, hrozně si toho vážím, ale vždycky i v tom bluegrassu prostě platí, že ty nejlepší písně jsou jako hezký písně. Jo, s příběhem, ať už zachycují příběh, nebo mají tak silnou melodii, že se vymykají v podstatě bluegrassu. Jako tohle bych asi to. No. Že se nedají zaškatulkovat, že by to byla vyloženě bluegrassová píseň, že? Často a mám pocit, jako, že i na tom byl postavený třeba ten tramgrass těch zelenáčů, greenhornů, ta obrovská generace z těch 60. 70. let, protože vždycky to byly prostě romantický příběh. Upřímně řečeno to postrádám u těch skvělých, fantastických kapel dneska, který umějí hrát na daleko lepší a vyšší úrovni, než hrávali tenkrát. Ale jako kdyby chyběla teď najednou ty příběhy. Jo. Prostě ten vyčítal, to nešlo o to, že to byl bluegrass a že to mělo takhle takový originální a v podstatě až legrační zvuk ty kapely, ale že to byly strašně silné písně, že to byly strašně hezký příběhy. Jo. A westernový, vonící nám romantikou ještě tím západem, takže ty klukovský, to se tam všechno sepnulo. A dneska, když se podívám na texty, prostě tak pokud ta kapela jako nezačne zpívat v angličtině, aby to teda hodně znělo světově a neuspěje s tím, že v Evropě nebo v Americe, tak mají hrozný problém, jakoby trefit se do... A krásným příkladem je i fungující v podstatě, že jo, křesťan s druhou trávou, teď to je úžasný, že jo, když se prostě teda ty texty nepojmou jenom jako doprovodná složka, ale opravdu mají sdělení, nebo jsou to dylanovské kresby, malby textové, jo, tak vlastně to může fungovat jako svéprávná muzika, velice zajímavá, hrozně hezká. A kdybych teda chtěl tomu, řekněme, dát nějaký jakoby větší váhu tomu obsahu, který já hraju, to znamená skládání i třeba vymýšlení třeba různých alternativních aranží nebo něčeho, z tvojeho pohledu dá se na tom makat stejně cíledovědomě jako na té technice, jako na tom hraní? A mluvíš vyloženě jakoby o tvůrčím procesu, jako přinášení nových věcí, nových nápadů? Ano, ať už texty, ať už skládání nových, nebo třeba přearanžovávání věcí, jo, že si prostě sedneš tak, jak si sedneš k té kytaře, pustíš si metronom, tak si sedneš k tomu papíru. Jestli se dá naučit psát písně hezky, jako takhle v podstatě myslíš, ano, tak bych to se to dalo říct. No, tak určitě jako jo, že jo. Já si myslím, jakoby, že když umíš dobře na hudební nástroj, když jako člověk jako fakt ovládne tu techniku, notabene, že na takový úrovni jako ty, nebo lidi od bluegrassu, celá ta generace, která je teďka podle mě úplně úžasná, těch kapel je opravdu hodně tady u nás, tady hrajou naprosto špičkově, jo. Tak tam pak není problém zahrát jakoby cokoliv, jo. Možná bych to uvedl na příkladu, kdysi ještě zapoupat, před nějakým 15 lety jsme tady vlastně ještě s Vaškem Lukesem dostal takový nápad, jakože uděláme bluegrassovou kapelu. Ona se s toho, myslím, pak vylíhla Modrá krev, kapela. A my jsme se třeba sešli na ty první zkoušce, tak co budeme hrát? No tak budeme hrát Newgrass Revival. A já jsem říkal, kluci, to je skvělý, ale to hraje každý. Jako, pojďte dělat Beatles, nebo víte co, pojďte udělat Prokopa Framus 5 na banjo. Tak na mě všichni koukali jak puk a úplně přesně to znamenalo určitý přesvědčování. Já jsem pak s tou kapelou dál nešel, ale kluci to pak hráli dál. A vím, že to vždycky byla strašná pecka. Jo, jako na koncertě.
na festivale. Když to udělali prostě, tak publikum si totálně sedlo na zadek. Jo. Když člověk píše sám a nemá úplně možnost získat odezvu, pokud prostě nemám dostatek posluchačů, kteří by mě řekli, ježiš, to je skvělý to, co děláš, není si úplně jistý tou svou tvorbou nebo tím, tak prostě na to musí jít, že jakoby chytře, že upoutat pozornost diváku a pak to tam prostě vrazit. Dá se to naučit do jisté míry jako hezká píseň, jako dá se. Jenom musí být člověk nějak smířený asi s tím, že mít tu odvahu nebo být obklopený lidma, který jsou upřímní a řeknou, jo, co si o tom myslej, a pokud jo, to by šlo a spojí s tím tu energii svoji hráčskou, tak to jako podle mě dopadne dobře, ale ten tvůrčí proces se dá pak naučit, jakože, že už člověk píše a ví, jako, ale řekl bych, že problém bluegrassu vůbec nebo bluegrassových melodiků nebo i těch jako vůbec není v muzice, no, že je opravdu v textech. Třeba mám v obrovský úctě Petra Kuse, že jo, Fámy, to je spousta textů, on je vlastně hrozně uznávaný jako textař. A ono to je technicky naprosto správně. Jakože doby, aby nebyly důrazy na druhou, ta čeština má prostě přísný pravidla, krásný vazby, slov a melodii, jako, jo. Ale jako by mě tam chyběly ty příběhy, ta věrohodnost, to je strašně málo písní, které bych od takového rutinéra, jakoby, chraň Bůh, abych se jako vyjadřoval kriticky, ono je to vlastně jako skvělý, že to, co dělá, to, co všechno, ale jako, a v tom bluegrassovém světě jsem se setkal s tím, že všichni jako, že to je nejlepší vlastně textař toho bluegrassu, jo, a že třeba pro ně Robert Křesťan je už nestravitelný, že jo, jako, že už tomu nerozumějí, že je to tak těžký, jako, že když zaspívá v sedanských blindážích sládne náš hořký ztracený svět, tak všichni běží k internetu hledat, co jsou sedanské blindáže. A nebo třeba Hloupá panenka, že jo? Kolik lidí ví přesně, o čem přesně je, že jo? cítím to podobně, to co jsi řekl o tom srovnání třeba textů Petra Kuse a Roberta Křesťana, ale když si vezmu i ten americký bluegrass a vezmu si ty texty třeba toho tradičního amerického bluegrassu, tak to je jakoby na hodně nízký úrovni z básnického hlediska, bych řekl, jo? Ano, ano. Takže jsem došel jakoby k přesvědčení, že vlastně ten text v bluegrassu hraje jinou roli než třeba v tom folku prostě. Že v tom bluegrassu má jakousi zvukomalebnou prostě jenom roli, která nemá toho člověka za každou cenu prostě ovlivnit, víš, jako básnický okouzlit. Prostě. Já tomu rozumím, ale to se bavíme o úplně jiným druhu publika, že? Protože v Americe prostě bluegrass z větší části ten tradiční je furt taneční muzika. Jo, pro prostě venkovský styl, jo, a ty zábavy. A tam prostě se, a navíc to publikum, pokud prostě člověk se pohybuje mezi Američany a chápe jejich vnímání vlastně hospody a zábavy, a to možná nejenom ty, ale třeba i irský muziky, tak zjistí, že to vlastně nějakým způsobem takhle asi může fungovat. Že se tam nehledí na úplně textařskou kvalitu, ale jde prostě o zábavu v podstatě. Jedno, jestli to je do veselá, do smutná. Lidsky, aby to bavilo ty lidi, aby si u toho zakřepčili, zatancovali, je třeba důležitější samozřejmě, než aby rozdávali rozumy. Ale mně přijde, jakoby, že ta bluegrassová scéna po té textařské stránce trošku jim naříká nad tím, že je moc nepřijímají ty festivaly nebo to lidové muzicírování, se kterým ten bluegrass jako velice souvisí, protože to jsou to lidové nástroje, že v podstatě, tak jakoby to musí být písničky, které si ty lidi jako mají potřebu nějak zaspívat, zahrát, s tou jednou kytarou vzít, převzít a stvořit, jo. Takže my tady nemáme tu taneční složku, se kterou to neustále jako někteří, tak jak si to v podstatě obhajoval, srovnávají. Takže u nás, jako když už je country bál, tak už to málo kdy táhne jako vyloženě pravověrná bluegrassová kapela. Že? Mm-hmm. A na druhou stranu koncertní činnost jako v tom bluegrassu je opravdu pro pár vyvolených, jako, ale je to přirozený důsledek, že? Toho, že se tady z toho dělá umění. Jo? Ale může to tak být. Že? A ten Křesťan je toho důkazem třeba. Jo? Ale moc jakoby kapel, který hrajou přímočarou muziku, taneční, že by dělalo vlastní koncerty v pravém slova smyslu, velký koncerty, nemluvím o nějakých klubových těch, tak tady není. Tak se to prostě nerozvinulo, protože to podle mě naráží na tenhle základní rozkol.
No to už se potom možná dostáváme i k otázce, že jestli Robert Křesťan hraje vlastně bluegrassovou muziku a spousta lidí třeba vlastně nechce, spousta lidí má pocit, že chce hrát to, co jim samotným se líbí. To znamená, že nemají nějaký hledačský ambice a proto prostě rádi kopírujou a ale to bychom se samozřejmě mohli o tom bavit dlouho. No. No ale to je ta věc, která to pak drží v té rovině lidového muzicirování, je strašně zdravá, je strašně fajn a funguje, že jo, na té jakoby lokální úrovni. Prostě mám tady městečko a v tom městečku, já nevím, řeknu třeba Virton, Ronov na Doubravou, že jo, a dole Třemošnice, to jsou tam naprostý hvězdy. Ta kapela, ať tam udělá cokoliv za koncert, na to vždycky se tam na ní ty lidi sejdou, hrozně jim fanděj a vždycky, když tam přijde nějaká jiná kapela, tak si připadá méně cena. Jo. To je krásný příklad, jak si vypěstovat prostě svý úžasný publikum v rámci jako daného regionu, i v tom bluegrassu, i s přímočarou muzikou a jakkoliv jsou prostě po jednotlivý stránce instrumentálně zdatní, šikovný, tak to prostě může fungovat. Ale je to strašný běh na hrozně dlouhou trať a vymetání hospod a nějaké, ale tam ta muzika jakoby patří, tam to, jako je to v souladu. Jo. Oni nehrajou, že jo, koncertní sály. Mm-hmm. Je to dobrý, je to zdravý, je to super. Dotkli jsme se teda otázky publika, hudebního publika. Když teda já koukám na publikum v našich bluegrassových kruzích, ale nejenom v našich, ale i ve státech, tak jsou to lidi věkově přes 50, možná spíš přes 60 v průměru. A podobně to vidím i s kapelama, mám pocit, že se neobjevuje tolik mladých kapel, jak by mělo prostě, aby se nahradila, ne že by jsem jako tady dělal nějakého ochránce toho žánru prostě, ale vidím, že zdá se mě to a nezdá se to jenom mně, ale že prostě ten žánr jakoby vymírá. Jak je to s mladýma muzikantama a fanouškama ve folku? Mm-hmm. Jo, tak jestli je otázka jakoby na folk, já si myslím, že je to kapela od kapely, že záleží na tom, kde si ta kapela prostě to publikum najde, jestli je stravitelná pro široký spektrum posluchačů nebo jenom pro úzký. Jo. A folk je hodná muzika, ty lidi na těch festivalech jsou schopní jakoby přijmout hodně hudby, kterou by normálně si už nevyhledali nebo nepustí si, tak jí zatleskají a jsou jakoby vděčný, nebo jakoby tady je obrovská tolerance, proto ten žánr tak jako možná až nezdravě se rozrostl a to spektrum jakoby folku, to, co nazýváme folk, teď jsme třeba měli tady večer s Honzou Žambochem jeho Wolf Lost of the Poem, in the Poem, což je prostě ultra šílený, krásný projekt nádherných dotyků poezie ženský, ale v podstatě pro normálního člověka, normálního v uvozovkách, toho, kdo trošku umí na kytaru a chce hrát toho Nedvěda a Nohavicu, tak už je vlastně totálně jako ujetej, že tady Honza cílí na jednotlivý posluchače, ale je tady obrovský umělecký přínos, že vlastně ten Honza s tím do toho jde. Jo, že to je pro pár vyvolených, který to jako plně pochopí. A vedle toho zase ten přístup Marien, který se ukázali, a za to jsme vděční, a úplně přesně taky nechápu tu techniku, že jsme stravitelní pro velice široký spektrum posluchačů. Jo? Že na nás chodí babičky, rodiče, kteří sebou berou děti, i malí kluky, i holky, který, jo, a do toho se prostě přimíchávají i nějaký teenageři, nebo mladý páry, nebo lidi, co už mají něco za sebou a hledají v těch písničkách. A víš proč? Nevím, ale všiml jsem si, že na stejném principu stravitelnosti široké fungovalo spousta kapel v minulosti, Žalmani, Nezmaři, že jsme možná Spiritual Quintet, že to jakoby jde, ono jim to třeba stárne to publikum, ale jakoby tady generačně na těch festivalech vždycky fungovala taková jako výměna, jo. Já z Poupaty pamatuju v podstatě ještě Svojšice a velký festivaly z konce vlastně z začátku 90. let a vždycky to tam fungovalo na tom principu, že se tam objevily ty staré hvězdy, ty Rivolové a Nezmarský, Spirituál a tyhle ty kapely. Vedle toho začaly naskakovat jakoby ty mladý generačně, jo, Kamelot a tyhle ty. A ne všichni samozřejmě to přijali, ale vždycky to byla jako pestrá nabídka a ty mladší si vždycky vybrali, že jo, toho mladého. Pokud jedeš na festival, já nevím, jedna kapela tam jezdí 10 let a ty začneš jezdit třeba v 7. roce jich, tak jsi tam 3x, a když někdo přijede na ten festival poprvý, po druhý, po třetí a vidí ty kapely od těch 10 let, tak je má na stejný úrovni, takže nevnímal věkový rozdíl mezi Rivolama, mezi hudbou Rivolu, Spirituál Quintetu, mezi Kamelotem. Jakoby fungovalo propojení, myslím si, že tohle jsme třeba zažili, ještě jsme to vlastně lízli třeba s Devítkou nebo s Poupatama a Marien pak jako nezačínali od nuly, jo.
A takovéhle předávání publika fungovalo a ono to bylo vlastně hrozně široký věkově teda v tu chvíli. Jo. A to je to jako hezká vlastnost, když ta muzika to takhle dokáže oslovit. Zároveň je tutový, že v tu chvíli to je nepřijatelný většinou pro hudební publicisty nebo lidi, kteří se tou muzikou zaobírají. Tak ty třeba tuhle tu věc neocenují. Vidím i spousta mladých kapel, který třeba se jim podařilo to zaměřit na mladší, já nevím, Epidemie třeba, že svými projekty vlasteneckými, teďka Kotlinou úžasnou, tak to jsou věci, které v podstatě zabodovaly u, já nevím, jak zahráli takhle na srdíčko, že o těm starším, ale přinutili třeba několik z ty mladé generace, několik lidí z toho žádno by vzali kytaru a učili se teda nový folkový písně třeba. Jo. A to je, těch kapel jako vidím spoustu, který jakoby dokážou v tomhle tom pracovat. Takže já moc jako nevěřím na ten starší, mladší, je to určený tamtomu. Jo. Když jsme byli v Berlíně na ty Alison Krauss, tak to bylo velice široké spektrum věku a to. Čili zase to je o tom, jestli hrajou písničky, hezký písničky, když jsem koukal na to třeba na kapely Sherry Holmes, že jo, nebo i teďka, jak byl John Cohen v Praze s tou mladinou. Nepřijde mi to, že by to bylo tak jako vymezený tradiční oldies bluegrass, samozřejmě, ano. Že jo, ale dají se najít mladší posluchači, ale musí k tomu ty písničky být jako udělaný, nebo musí se líbit, že ty o mladině. Ono se v tomhle těžko hledají pravidla, ale určitý zákonitosti a přírodní zákony se v tom vysledovat dají. Je-li to dobré, jo, je to prostě dobrý, tak se to v podstatě chytne bez ohledu na autora nebo na interpreta. Jo, takže... Mm-hmm. Postoupíme kousek dál, zeptám se tě, posloucháš muziku jako posluchač, případně jakou a jak? Zmínil jsi, že děláš teda pořád, tak asi posloucháš pracovně hodně, ale posloucháš i jako muzikant něco? Mm-hmm. No tak já jsem to zmiňoval teďka v podstatě, když nebudu počítat to, co poslouchám kvůli rádiu, tak se mě hodně líbí a opravdu, ani sám nevím vlastně proč, Žukovská s Korickým, polské duo, které nikdy ani v Čechách snad nehrálo. Viděl jsem jenom na YouTube záznam někde, protože jsme hráli v Polsku, tak jsem se chtěl trošku podívat na to, co se hraje v Polsku na folkové scéně. Tohle mě trklo do očí a mám pocit, že jsem objevil něco úžasného, zdroj inspirací a studnici. Hodně se teďka zaobírám nahrávkami Paco de Lucie, si stahuju. A mám rád, řekněme, věci, kde jsou zajímavé kytary. Teď jsem si pouštěl nedávno koncerty Knopflera nebo bluesovou kytaru, třeba nějakou jako trošku rockovou. Najdeš si čas na poslouchání nebo posloucháš, když třeba děláš něco jiného? Většinou v autě, ten čas, který tady jakoby je, tak bohužel v autě kolikrát musíme poslouchat rádio. Takže jako přítel jsem dobrý muziky, si myslím hodně a bohužel jsem úplně nešťastný z českého hudebního průmyslu, teda v podstatě spádu nároků na myslím, ty populární naše kapely, kde je to třeba člověk musí smeknout před jako samozřejmě dobrou muzikou nebo dobrým řemeslem, dobře zvládnutým promem a tak, ale základy prostě češtiny neobelžeme a pokud budeme mluvit s důrazem na druhou, prostě ne na předložky, ale na předložky, tak prostě budeme všichni mluvit jak tatáři, jo. Prostě to mě vadí, když to v té muzice je, nebo když se používají jaký věci, jako že Krajčo je expert na to dotknout se, je prostě čtyři krátký slabiky, jo, na čtyři půlový noty, tak to je prostě špatně. Protože textařům dřív, Rytíroj, Fischeroj, prostě Koptaj, všem těm úžasným textařům z 80. let, který kopírovali a přetextovávali třeba Abu nebo písně, tak těm si to prostě nestávalo. Ty tu češtinu dokáželi udržet jakoby v dobrých mantinelech a psát dobrý věci, aniž by jim museli prznit. A mě vadí, že dneska ty hudební dramaturgové, že jim to je jako jedno. Že se tam i na radiožurnál dostanou prostě věci, které tu češtinu opravdu prznějí. A Hrůza, i Tomáš Klus, i ty prostě jsou experti a myslím si, že mají prostředky na to, mají i talent na to, aby to udrželi. Ještě bych možná by byl schovývalý k ostravákům, teda dobře k nářečím, takže se s těma důrazama třeba trošku nevědějí rady, ale i tam jako je to neodpustitelná věc. Prostě když píseň
začíná probouzíš oheň a první doba začátek je prostě na druhou slabiku, tak je to prostě prohřešek proti češtině. Mě vadí jako. To věřím, to věřím. A čteš asi hodně, viď? Nebo četl jsi? Snažím se, no, číst. To jo, to. Ale kvůli textům, kvůli textařině. Kvůli práci v rozhlase. Čteš poezii nebo... Musím říct, že patřím k těm lidem, který jako tolik poezie se jich nedotýká teda. Jo. Teď jsme se o tom bavili právě s Honzou Žambochem velice zajímavě, že obzvlášť mužská poezie jakoby byla psaná vždycky s cílem zbalit nějakou paní nebo nějakého pána v případě Shakespearea, kde si s tím odborníci nevědí rady úplně, jestli to bylo pro muže nebo pro ženu, ty sonety. Ale samozřejmě velice se mi líbí souborná sbírka třeba Kryla, kde jak to čtí tu síru a oheň, tak je v tom spousta nádherných tvarů a slov a práce prostě s rytmem. Dokážu se natchnout pro básně zhudebněné Jirky Smrže, nebo to jako mě oslovuje. Ale zároveň, jako, když jsme to pak dělali, že on právě má teďka ten projekt těch ženských básnířek, tak tam ženský básnířky to mají prostě jinak. No, že? Ty věci skutečně vznikly z důvodu jako vymluvit se, nebo promluvit, nebo otevřít tu duši, a to je třeba pro mě už, to jsou takový zákoutí, jako, že možná mám i strach se do toho pouštět, nebo tomu nerozumím, nebo to na mě úplně tak jakoby nedejchá, trvá mi to, ale ten emoční dotek tam třeba jako je, takže jako nebráním se tomu, ale že bych byl nějak jako hltač poezie, to určitě ne, no. Spíš jako by mám rád takový jako realismus, jo, v těch písních, jo. Třeba považuji za geniálního Ivo Jahelku, jo. Prostě zhudebnění těch příběhů, to jsou tak geniální verše s naprosto úžasnou češtinou, jako dodržením pravidel. Když se na to někde podívejte, jako to zhudebnit, jo, to zveršovat ty věci, dostat tam všechno, co se v tom příběhu opravdu stalo, ta realita, to je neskutečný. Jo. Mám rád texty Vaby Daňka třeba, že ty vlastně původní, i ten Nohavice je na tohle v podstatě mistr, že se dokáže podívat na žárovku a napsat o tom poutavou píseň, aniž by to mělo hlavu, a potom prostě ty démoni fungují, ale ta textařina je prostě správná, jo? Nebo je bez nějakých velkých jako průšvihů, co by tam táhlo za uši, a je to inspirativní. Mm-hmm. Ještě bych měl takovou otázku, která asi bude zajímat kytaristy, a ty hraješ na akustickou kytaru a hraješ na velkých pódiích. Je potřeba to nějak zajímavě, rozumně ozvučit ten nástroj. Je to možná moc speciální otázka pro jenom část našich posluchačů, ale zajímá to hodně i mě, proto se na to ptám. Jak zvučíš kytaru a jak jsi k tomu došel? Jsem to hodně řešil, protože já jsem měl léta Apexu Yamahu, což je v podstatě kytara postavená pro živý hraní, živá pódia, velice, velice dobře nasnímaná, s tím, že tam člověk může prostě používat efekty, tak ta kytara jakoby počítá s tím, že je na pódiu celá kapela, to znamená, že ty basy a ty bicí a klávesy, že obstarají muziku, vyplnějí tu frekvenční mezeru mezi basou, a od té kytary se očekává takový to popíkovský, ty vrchní tóny. A s tou kytarou se na pódiu úplně úžasně pracovalo s jakoukoliv modulací, multiefektem od bosu, ale ta jsem si s tím vystačil, a akustickým maršálem odposlechem, jako používaný jako odposlech spíš než jako amp ven. A s tím jsem si vystačil léta. No, pak se nějak začal ztrácet cín, už v těch spojích, už ta kytara měla léta, tak se mi rozbila, já jsem nevěděl trošku, co si počnu, protože jsem na ní hrozně dobře hrálo a postěžoval jsem si na koncertě, že jsem hrál na půjčenou, že to teďka řeším. Přišel za mnou, stala jsem taková věc, která se nevím, taky čemu vděčím, přišel prostě fanoušek, a že by mě chtěl pomoct. A dostal jsem vlastně luxusní kytaru, sponzorskou v podstatě Martin, OMCčko s Aurou, zúženou, luby zúžený taky prostě pro akustiku, byl jsem si pro ní u Tomana v Německu, zúženej, limitovaná edice, zúžený tělo, malinko pro to pódiový hraní, větší tvar, tedy OMC, pro ty prstové techniky, co mě jako vyhovuje, univerzálnější kytara, a s Aurou, čili dokonale vyladěný piezo od Fishmana a zabudovanou přímo v kytaře, a simulace mikrofonu, že? Ten ruch, to, co člověk potřebuje od mikrofonu, tak je dodělávaný digitálně. A funguje to? Funguje to skvěle. Je to takhle, jak pro koho? Člověk musí vědět, co od toho očekává. Já jsem s tím byl úplně nadšený, když jsem si to sám vlastně přehrával, a pak jsem narazil na takové jako nedokonalosti. Třeba když někdo zkouší hrát perkusivním způsobem,
že na tu kytaru, že dá do toho, tak vlastně v tu chvíli tam je slyšet malinko ta chemie, ale funguje to skvěle. A vazbu máš vyřešenou. No, jako o vazbě nevím ani, co to je, ale jako opravdu léta už jako ta kytara nezavazbí tenhle z toho, protože tam není mikrofon, a, jo, ale hlavně můžu používat opravdu kombo za sebou, za zády nebo před sebou, jako nahlas sepnutý. A poslední dobu jsem začal používat teda nylonku, jsem si koupil ještě pro nějaký crossover kytaru, pro to flamenco nebo nějaký věci, co jsme udělali trošku v jiném duchu. A ještě když jsem se chystal na tenhle rozhovor, tak mě zaujalo projekt, který se jmenuje Folk žije. Mohl bys to představit, co to je a proč to je? Tak Folk žije v tuhle chvíli už není tak úplně aktivní projekt, jako byl před nějakými, řekněme, 5 lety, kdy jsme s tím v podstatě vyrukovali. Nápad můj a Ivana Kurteva, který přišel v podstatě k muzice z úplně jiných jakoby sfér organizačních, pořadatelských, z úplně jiné muziky, a poskytl mě na to takový hrozně zajímavý pohled, že celá ta folková scéna se furt tváří jako nějaký ukřivděný malý káčátko, o nás nikdo nikde nechce, nikdo nás neposlouchá. Kapely, že kolikrát, jako když přijde do rádia CDčko, tak tvrdí, no my hrajeme takový akustický šanzon. My z toho by řekli, že hrajou folk, prostě hlavně, aby tam nepadlo to slovo folk, a rádia je v tu chvíli okamžitě neodložili do nějaké krabice hodně hluboko. A my jsme si říkali, že ta cesta je opačná, že naopak by jsme měli jako kapely naše generace, že říct ne, my jsme prostě folkaři, my jsme kotlíkáři, my zatím stojíme, a ukázat, co umíme, že prostě. Ale zároveň jako prodat to, jo. Proč prostě dělat malinkatý plagátky a černobílý na tiskárně, ne, prostě pořádný profi billboard, šup, jako s nápisem Folk žije, jo, nebo... To jste udělali. No, to jsme zkusili prostě na to i takovou cestu, aby to získalo respekt. Ne kvůli našemu žánru, no, samozřejmě jsme za to schytali, jako na co si to hrajeme a takovýhle od lidí, kteří se tady v tom žánru pachtějí, ale ono to získalo obrovský respekt u médií mimo a jakoby žánr. To znamená, najednou ty deníky oblastní, ty krajské noviny, jako když jim pošle prostě nějaká tamhle kapela, onoho johoho, tady si pořádá koncertní, který v klubu je něco jiného, než když vám přijde Sdružení Folk žije, pořádá prostě koncert prostě tyhle ty kapely, a do toho popis prostě ty kapely, co umí a co dělá. A tak ty věci začaly jako vypadat malinko jinak. A chytil se to třeba Český rozhlas, začali jsme dělat přenosy, vzniklo z toho několik jako úžasných koncertů, je z toho v podstatě i nejúspěšnější YouTube záznam koncertu Českého rozhlasu, Divize Nová média, Roberta Křesťana a Marien s Druhou trávou v Kostěnicích, kde to prostě vidělo na YouTube, já nevím, 250 tisíc diváků. A daleko to přečilo veškeré jiné přenosy s klasikou nebo Radimem Hladíkem nebo lidmi, kteří jako krásný muziky, který třeba rozhlas taky přenášel. A najednou jakoby, čím to je, že jo? Prostě je tady nějaká díra, je to vybudování určitého respektu k té muzice, a pokud jste zaštítěni takovouhle organizací, tak se některé věci jakoby a lépe dělají. Kapely se do toho mohli přidávat, nebo můžou v podstatě, kdo chce, jde o to používání toho hesla, jako nestydět se za to, že ten žánr jakoby není mrtvý. Vydali jsme vlastně i CDčko, pořádáme pod tou hlavičkou několik jakoby festivalů, akcí, a jsou kapely, které se prostě přijali tu myšlenku za svou a v podstatě ten náš model zopakovali ve svém regionu velice úspěšně třeba, jo. Takže si myslím, že je to dobrý nápad, krásně to může fungovat, dají se na to i ulovit teda média, i sponzoři dokonce, a jde jenom o to nestydět se za to, že jsme folkaři. No. A jsi zmiňoval ty akce folkové, tak my jsme s kapelou G-Duns and Roses hráli na vašem skvělém festivalu Folkové chvojení. Bude letos? Ano, bude. A v podstatě už asi 8. ročník nebo 9. ročník, je to 1000 diváků tamhle ve Vysokém chvojení u Holic. Letos to bude vlastně 15. 16. června. S tím, že se tam vždycky snažíme právě dávat dohromady mladý se starýma. Takhle vždycky tam prostě pozveme 4-5 známých men a pak ten 20-bodový program vyplníme o mladinou, která by mohla se těmhle lidem nějak líbit. Z těch potvrzených hostů pro ten letošek známých Spiritual Quintet, Kameloti, Žalman, který je tradičním hostem. S Marianama budeme hrát určitě Vokobere, si teďka domlouváme, Jirku Vondráčka spolu.
Vidím tam v tom programu Cymbal Classic ještě z těch potvrzených men. Je to hodně, s některými ještě jednáme a cukáme. Devítka by měla být třeba z té naší generace. A nové generace, řekl ještě folkové. Takže myslím si, že to tam bude hodně zase. Teďka jako vyskočili jména od Mladých Lístek, to už taky vlastně mladá kapela, ale DNA třeba brněnský, šikovná kapela, šikovní muzikanti. Otvírat to bude znovu zrozený Wild West, country, bluegrass, country rockovej v podstatě, taky šikovná kapela z Hradce. Čili těch kapel, který se tam nějakým způsobem teďka rýsujou, tak je hodně a zase by to mělo pokrýt celou tu naši scénu a od jako nějakého uměleckého folku až po ty tremský zelený písničky, protože to je v nádherném prostředí, no, a lesním amfiteátru. To můžu potvrdit, nám se tam strašně líbilo a hlavně mě teda oslovila ta atmosféra, prostě jak si to organizujete, tak nějak jako kapela, to se mě hrozně líbilo. Děkuji, no, když muzikanti dělají festival, tak vědějí, co muzikanti potřebujou, že? Takže no, jasný, techniku, no, všechno, tak. Jako ty věci pak probíhají jinak, než když to dělá nějaká obec nebo město. No, je to znát, bylo to skvělý a všechny tam zvu. A poslední otázka na tebe v tomhle rozhovoru, co je u tebe ohledně muziky, tvorby nového, anebo co teprve plánuješ, anebo co by si jednou chtěl nového udělat, nebo nějaký zásadní počin třeba? Vždycky celý život se držím jako bez ambicí. Jakože když člověk má ambice, tak může být zklamaný, nebo se mu může nesplnit nějaký jako předsevzetí nebo cíl a je z toho pak zbytečně rozkoplej v tom životě. Takže já vždycky jakoby možná nějaký přání mám, ty se jako nahlas taky moc jako nevyplatí říkat, že aby člověk nebyl zklamaný. Nicméně jakoby nový věci, které mě teďka překvapily hrozně, tak protože Marien jsou hodně vytíženou kapelou, respektive to nezvládáme úplně víc než těch 50 koncertů už s rodinama a nechceme jako moc omezovat. A s Feďou, s naším basákem, jsme si právě říkali, že bychom klidně ještě jako hráli, že nás to baví a spousta písní, které vypadly z repertoáru Marien už nebo se do něj ani nedostaly. Tak jsme si tady s Honzou Koubou, dobristou, velice šikovným, talentovaným, udělali takový trio a mě hrozně překvapil zájem o to trio. Pro mě to je úplně nová disciplína, jako písničkář se trošku necítím ve svý kůži a ten vztah s tím publikem je daleko intimnější než s kapelou, kde jako to je furt jako sranda 7 lidí a vokály a všechno, tak tady najednou jakoby je všechno slyšet a člověk pořád musí řešit, navazovat kontakt s jednotlivými lidmi a ale jsem velice rád a poctěn, že se najde spousta lidí, kteří to teda zajímá, evidentně, protože těch pozvání je dneska skoro jedna ku jedný Marienku triu. A to mě těší, baví, naplňuje. Teď zrovna za chvilku jako máme zkoušku, takže jako takovou určitou mezeru nebo deficit, který jsem cítil s Marienama, tak tady na tomhle jsem si jakoby vyléčil. Jestli to povede k desce, bylo by to asi logické vyústění, možná nějaká solová deska samozřejmě s použitím Mariana a třeba tohohle tria nebo nějaký studiový kapely, tak asi bych se na to už teďka cítil, nebo těch písniček jako je dost, ale já jsem spíš takový jako týmový hráč, já nevím, proč bych se měl jako prezentovat jako troníček, když mám Marian a tak baví mě na tom souznění 7 prostě lidí, jakkoliv to spolu přináší neuvěřitelný logický problémy a osobnostní problémy a spoustu věcí. Ale tak si myslím, že jsme velice stabilní kapela, nebýt vlastně, že úmrtí Zubříka, tak jsme ani jako neměnili sestavu za posledních 10 let, což si myslím, že je pozoruhodný. Já bych si přál asi jenom jediný, aby ty věci běžely takhle, jak běžejí, aby držely a aby člověk neudělal něco, co rozpadne kapelu. Což jsem taky zažil, že se dějou věci, že tam aj od kolegů, že se člověk někdy nenaděje a některé jistoty můžou vyletět oknem během několika málo hodin. A takže já si vážím každý chvíle, kdy tato banda je spolu a funguje. Tak Víťo, já ti přeju, ať tyhle chvíle trvají tak dlouho, dokud ty sám budeš chtít a samozřejmě pevné zdraví a štěstí nejenom tobě, a tvojí rodině i tvým kapelám. Moc se těším na ty projekty, kterýma nás ještě oblažíš a moc ti děkuju za ten čas, který jsi věnoval tomuhle rozhovoru. Ondro, já moc děkuju a zdravím všechny posluchače. Díky, ahoj, ať se daří podcastu. Ahoj.
pole rozepnutý kabát, klobouk s dírou jako svět, trochu danejský dar, vidět všechno bílé. Nejsem věčným optimistou, včely občas snáší jed, a mé myšlenky vždy nejsou ušlechtilé. Řekla jsi, ať se vrátím, až budu brát věci tak, jak jsou, až se odnaučím barvit přítomno. Jenže není to tak snadné, ty má lásko s mi péčou. Jednou přejdu k tobě přes duhový most. Z jihu přicházejí vlny, smutné, tajemné jak noc. V dálce za Tatrou se zase rudě blízká. Kdo je vlastně nepřítel a kdo jen volá o pomoc? A proč budoucnost je náhle tolik blízká? Jak mám chápat starý nápis, který říká Bůh nás chraň? Mám se vyplakat za dveřmi kostela? Věř mi, když to bude nutné, tak si půjdu koupit zbraň. Jen se bojím, co to ze mě udělá. Mír s tebou, můj bratře, mír s tebou. Mír s tebou, můj nepřítel, mír s tebou. Ve snu vidím horskou louku, na ní velký šťastný dům, a v něm ty a já, jak romanticky stárnem. Jaký význam mají sny, skryté cizím pohledům, v dobách, kdy se možná všechno zdá být marné. Kdo chce jménem svého boha krví přepsat dějiny, dřív než zasype nás z Yellowstonu prach. Dřív než nám dojde voda, přestanu číst noviny. Co když někdo tady chce, abych měl strach? Mír s tebou, můj světe, mír s tebou. Mír s tebou, můj Bože, mír s tebou. Mír s tebou, má lásko, mír s tebou. Dozněla písnička S tebou v podání tria Víti Tronička. Vítě mi ještě poslal skladbu Hotel California v zajímavém pojetí jeho skupiny Marian, ale ta už se do tohoto dílu fakt nevleze. Pokud ji chcete slyšet, určitě zajděte na koncert Marian a vyskandujte si ji, stojí za to. Z tohoto dílu je to skoro vše. Pokud je první, který slyšíte, vězte, že více dílů a další informace o podcastu najdete na stránce www.atamusic.eu/podcast. Na těch stránkách jsou taky různé informace a zdroje pro ty z vás, kdo by se chtěli zlepšit ve hře na nějaký hudební nástroj. Dozvíte se tam třeba o hudebních dílnách, které organizujeme. No a pokud byste měli spíš zájem o individuální lekce nebo malou soukromou dílnu pro vaši kapelu nebo partu kamarádů, určitě se mi ozvěte, rád za váma přijedu. Loučí se Ondra Kozák a těším se příště naslyšenou.